Takže já zdravím u dnešního podcastu od Platformy pro minimální stát. Dneska moje pozvání přijal Urza. Já ho tímto zdravím a moc mu děkuju. Budeme si tu spolu povídat o svobodném státu, o přechodu ke svobodě, jak to bylo v minulosti. Teďka během sametové revoluce, která je teďka aktuální téma. A já doufám, že Urzu nemusím představovat. Je to těžká váha, co se týče diskuzí ohledně ANKAPu, co se týče diskuzí ohledně svobodné společnosti. Určitě doporučuji jeho svobodný přístav, doporučuji jeho webové stránky, protože když zadáte do Google ANKAP, tak z 99% tam bude i Urza někde zmíněný. Takže já o tímto zdravím. Chtěl bys ještě něco dodat, nebo je to tak nějak, shrnuje to zhruba všechno, co... Já děkuju za představení a uvítání. Zdravím všechny diváky, posluchače, ty stránky jsou urza.cz. Urza.cz, jasně. Je tam počtení na hodně dlouho, hodně do detailů se tam zabíráš samozřejmě anarchokapitalismem, protože to je koncept, který není pro každého samozřejmý. Je to naopak pro spoustu lidí hodně složitý si představit, jak bychom mohli fungovat bez státní společnosti a jak vlastně by volný trh mohl ovlivňovat a nastavovat celou společnost, místo toho, aby to bylo, řekněme, obráceně a ten stát reguloval ten trh tak, jak to je teďka. A já bych chtěl začít právě tím přechodem od totality, který jsme teďka nedávno slavili, těch 31 let. Jak ty to vnímáš? Jakoby je to vlastně, protože třeba na mě to působí jako taková započatá nějaký transformační proces, kdy je to jenom začátek něčeho dalšího, první krok, směrem prostě od toho totalitního státu, od totalitní společnosti, směrem ke svobodě, ale jako první takový spíš malý krůček hodně. A pro spoustu lidí to už byl ten krok poslední. A jako nějak dál si tu cestu nedokážou představit. Jak to vnímáš ty jako volnomyšlenkář a představitel toho anarchokapitalismu? Já myslím, že rozhodně společnost, kterou tady máme teď, je svobodnější než ta, která tady byla před rokem 89. A myslím si, že dává i smysl, že pokud tady nějaká generace nebo i víc generací žila v nějaký nesvobodě, dost těžký nesvobodě, tak potom vlastně oni udělali ten krok k tomu, co tady máme teď, vlastně k té demokratické společnosti. A pro ně je to logicky dostačující, protože když se někdo narodil prostě v roce, já nevím, 50, jasně, tak když potom žil vlastně prvních 40 let života v té tuhé totalitě, více či méně tuhý, ono se to různě měnilo, tak potom je jasný, že když se v 90. letech, prostě když mu bylo 40 něco, takže to je pro něj to obrovské otevření svobody. A já myslím, že je logický, že ti lidi to berou jako tu výhru, protože pro mě by to taky byla samozřejmě výhra, kdybych žil celý život v tom minulém režimu prostě. A myslím si, že cesta ke svobodě je dlouhá a pozvolná a myslím si, že k ní nevedou tak úplně zkratky, jako skoro k ničemu v životě, co za něco stojí. A myslím si, že teda prostě ty generace před náma udělali dobrou věc, že vlastně že ten režim, který byl předtím, vlastně zavrhli a nahradili ho jiným svobodnějším. Pro ně ta cesta tím pádem vlastně jako skončila a myslím si, že teď je na těch dalších generacích, aby pokračovali dál k větší svobodě, což se obávám, že teď zrovna se úplně neděje, protože ty správně označil ten minulý režim za totalitu, což já s tím souhlasím, ale demokracie není opakem od totality. Demokracie je opakem od diktatury. A diktatura a totalita jsou dvě odlišné věci. S tím, co diktatura je vláda jednotlivce a ta se s demokracií naprosto vylučuje, tak totalita nemluví moc o tom, jak velká skupina vládne, ale spíš mluví o tom,
jak moc stát zasahuje do všech možných aspektů našich životů. A myslím si, že to se od 90. let zase postupně zhoršuje. A já nejsem úplně pesimista, protože si myslím, že když se podíváme na dlouhodobý trend společnosti, když se podíváme, jak byli nesvobodní lidi prostě ve středověku a jak se to vlastně všechno postupně zlepšuje, tak samozřejmě to nejde jako pořád ta svoboda, že by jí bylo víc a víc. Jsou tam takový jako zuby na té míře svobody, bych řekl. Ale rozhodně to, že teď se to od 90. let ta svoboda spíš zhoršuje a blížíme se spíš k té totalitě a my se k té totalitě můžeme teoreticky dostat i v demokracii. Jako ono se to nevylučuje. Jako totalita může být i demokratická. Protože demokracie neříká nic o tom, jak moc má ten stát zasahovat nebo nezasahovat do životu lidí. Demokracie říká, jakým způsobem mají být zvolený zástupci toho státu. A pokud si prostě většina odhlasuje nějaký totalitní dohled státu, no tak tady budeme mít totalitní dohled státu odhlasovaný většinou lidí. Jo? Jasně, demokraticky zvolený, jasně. No, přesně tak, což znamená, že si musíme dávat pozor na to, aby se toho nestalo, protože samozřejmě ten stát se pořád zvětšuje teď zrovna, ale je to přesně na nás, aby jsme se zasadili o jeho, aby se přestal zvětšovat a aby se potom začal případně zmenšovat a aby jsme měli zase víc svobody v našich životech. Hmm. Ale rozhodně vůbec ten krok, že odešel ten komunistický režim, co tady byl před rokem 89, jako je rozhodně skvělej. A i když potom ta míra svobody se teď jako snižuje, tak jsme se ještě nedostali, nejsme na tom ještě zdaleka tak špatně, jak jsme byli prostě, já nevím, v těch 80. letech nebo 70. dokonce. No. Rozumím, ale je dobrý, že zmiňuješ tu aktualitu momentálně. Protože když se člověk podívá teďka kolem sebe na to, jak ten náš stát vlastně řeší současnou krizi a jak řeší, jakoby, jak ji používá nástroje k tomu, aby, řekněme, zasahoval do života jednotlivce, tak je nutno říct, že to je hodně vidíme ten socialistický stát, pořád to zřízení, pořád to myšlení vidí, ta osobní zodpovědnost prostě předaná do rukou státu, kde říká prostě státe, chraň mě, já ti dávám zodpovědnost za svoje zdraví a ten stát jakoby plní to nařízení toho člověka, že jo, že řekne dobře, abych ochránil tvoje zdraví, tak já zavřu tyhle obchody. Jo, nebo abych ochránil tvoje zdraví, tak nesmíš chodit prostě do školy, nesmíš chodit na veřejnost po 9. hodině a tak dále. To se mi zdá, že je pořád jakoby pod souhlasem té většiny, pořád je to pod, když se podívá člověk na tu společnost, že jako do značné míry s tím lidi souhlasí, že jo? Takže je to taková totalita té demokratické většiny, řekněme. Což pak o to, jako nemyslím si, že bychom tady teď ještě úplně žili v totalitě, a to ani s těma nařízeníma, které tady jsou, ale já si myslím, že on není vůbec problém v tom, že by někdo delegoval péči o svý zdraví nebo o svou bezpečnost nebo o cokoliv někomu jinému. Já si myslím, že když máme nějaký práva, nějaký svobody, tak je můžeme delegovat na jiný subjekt. Ale problém vidím v tom, když někdo deleguje cizí svobody a o tom by rozhodovat neměl, což znamená, že pokud někdo chce, aby se o jeho nějakým způsobem staral jiný subjekt, třeba stát, ale on to nemusí být ani stát, tak je naprosto legitimní, pokud s tím obě dvě ty strany souhlasí, že prostě se může vzdát třeba svých svobod nebo čehokoliv ve prospěch toho, aby ho někdo chránil. Ale problém je, že v demokracii se právě často děje to, že většina se vzdá nějakých svých svobod a zároveň obětuje ještě svobody té menšiny a v důsledku toho potom tedy nakládá s něčím, co jim jako nepatří. A já si myslím, že ty koronavirové opatření jsou celkem jako spíš zanedbatelný problém oproti tomu, co se tady děje obecně a jaký je ten trend celkově. Protože jako já si umím představit, že i v úplně svobodné společnosti by nějakým způsobem bylo řešeno to, když je někde nějaký prostě nebezpečný virus, takže že nějakým způsobem se to řešit bude. A samozřejmě jsem proti tomu úplně globálnímu řešení, který tady teď máme. Na druhou stranu si nemyslím, že přijmout nějaké opatření je úplně špatně, ale jako já vidím právě ten největší problém v tom, že se bere jako úplně normální, že když se většina lidí shodne,
tak může vzít svobody úplně všem v zájmu toho, aby si třeba zvýšila úroveň bezpečí nebo něčeho takového. A ono říkám většina lidí, ale ono to samozřejmě není většina lidí, protože je to za první spíš většina těch, co přišli k volbám, a za druhý ani tam to není většina, protože kvůli našemu volebnímu systému, takže ono ve skutečnosti, jako když se podíváme, jako kolik lidí z celkové populace volilo vítěze voleb, tak to bude prostě nějakých 10 až 15%. Jako. Jasně, rozumím. Takže spíš, abych teda trošku změnil ten slovní obrat, který jsem použil, tak spíš řekněme, že vyžaduju po státu službu a ten řekne, abych ochránil tvoje zdraví, tak zakážu tomu člověku, aby chodil ven, nebo aby podnikal, že jo, teďka v současnosti. Přesně tak. Jasně. Přičemž já si jako myslím, jako já osobně třeba jsem si na sebe nasadil určitou, jako no, ne karanténu, ale prostě hodně v úvozovkách karanténu, ale prostě nasadil jsem nějaký opatření do svého života ještě předtím, než to vůbec vláda nakázala. Udělal jsem to ještě předtím, než byl ten úplně první nouzový stav na jaře. Už dávno předtím jsem omezil nějaký akce, už dávno předtím jsem chodil s rouškou. Potom, když ty opatření ukončily, tak jsem si je taky sám reguloval, když si to budu ukončovat. A jsem já osobně možná i trošku opatrnější, než jsou politici. Jo. Takže já osobně spíš dodržuju jako možná sám za sebe přísnější, řekněme, opatření, než by po mně chtěla vláda. Ale přijde mi vlastně hloupý, že se něco takového chce vlastně po všech, protože já osobně nejsem úplně riziková skupina a když dostanu covid, když se nakazím, tak asi se mi nic nestane. Ale já sám bych asi možná špatně žil s tím, kdybych nakazil někoho, kdo by s tím mohl mít vážnější problémy. Nicméně pořád si myslím, že by to mělo být mnohem víc necháno na těch lidech, což znamená, že prostě ten problém se současnou koronakrizí je v tom, že i když bychom měli všichni stejný data a i kdybychom, řekněme, že budeme vycházet ze situace, že tady nebudou žádný prostě jako hoaxy, žádný fake news a ty data budou jasný a i odborný názor bude jasný. A řekněme, že se úplně všichni lidi shodnou na tom, jak je to nebezpečný a co proti tomu funguje, co nefunguje a tak dále. A potom můžeme stát všichni před otázkou, například, stojí mi za to omezit na půl roku nebo na rok svůj sociální život a nějaký další život a tak dále, pokud zvýším svoji šanci, že umřu o prostě 1%, například. A teď na to část lidí odpoví, ano, to mi za to stojí, a část lidí na to odpoví, ne, to mi za to nestojí. A my nemůžeme vůbec říct, která ta odpověď je správná nebo špatná, protože je to čistě subjektivní. Někdo chce maximalizovat dílku svého života a maximalizovat to, že neumře, jiný chce maximalizovat třeba kvalitu toho života i za cenu, že ten život bude kratší. Tohle rozhodnutí je podle mě úplně čistě subjektivní a nelze ho implementovat jako zhora centrálně. Ale myslím si, že by ty všechny nařízení a všechny ten přístup k tomu měl být daleko spíš tak, že lidi, jako jsem třeba já, který spíš, řekněme, spíš se chovají celkem opatrně z hlediska toho viru, tak ti se můžou omezit jako sami a můžou si sehnat ochranné pomůcky, můžou se proti tomu chránit, můžou chránit ostatní, můžou prostě se nezdružovat někde, kde bude moc lidí a podobně. A proti tomu zase lidi, kteří mají zájem spíš zariskovat, tak si myslím zase, že jim by v tom nemělo být bráněno, protože ti lidi, kteří jsou opatrní, se můžou pořád od těch ostatních distancovat. A nikdo nikomu jako nebrání nosit jako trojkový respirátor a do těch obchodů prostě chodit v nějaký neexponovaný doby, a nikdo nikomu nebrání prostě nechodit na žádný akce, nechodit na koncert a tak podobně. A prostě ty lidi, kteří chtějí volit tu opatrnost, tak můžou, a ty lidi, kteří chtějí radši volit to, že budou, řekněme, si víc užívat života, tak taky můžou. A prostě čekáme na to, než přijde třeba nějaká vakcína nebo něco, což znamená jako ještě několik měsíců nebo půl roku nebo rok nebo cokoliv takového. Otázka, jak ta vakcína bude jako efektivní a podobně, to samozřejmě nikdo ještě teď neví. Nicméně prostě tu dobu můžou ty lidi, kteří nechtějí přicházet do styku s tou nemocí, se omezovat, a naopak ty lidi, kteří to riziko vyhodnocují jinak, tak se omezovat nemusí a můžou riskovat. Jasně, a já myslím, že to spolu právě hodně souvisí. Jakoby ten tvůj přístup je pro mě právě dostatečnou reprezentací toho, jak by se lidi chovali, kdyby jakoby neočekávali od státu tuhle službu, tu ochranu toho zdraví, ale sami by byli víc odpovědní za to svoje zdraví, takže to znamená, nebyli by podloženi tím
tím, já nevím, tou ochranou toho státu nebo tím zdravotním systémem, řekněme, ale museli by počítat s těmi následky, protože to se mi zdá, že dneska jako by většina lidí nebere. A právě, že se nechová tak, jak jsi to teďka popsal, že se snaží sama sebe chránit s tím, že zpracuje ty data, které vidí kolem sebe a snaží se jim porozumět, ale spíš jakoby buď se podřídí tomu státu, nebo naopak se snaží s tím nařízením státu bojovat, že jo. Takže to, co ty jsi řekl, mi připadá právě dost a pravděpodobný vývoj toho, kdyby ta společnost byla svobodnější a víc odpovědná sama za sebe, jestli si rozumíme. Je to teoreticky možný, no, ono, spousta lidí prostě teď je zaměřená hlavně na to dodržovat zákon a méně už na to, co je jak reálně nebezpečný. A já se spíš snažím se zaměřovat na to, kdy mi hrozí jaký nebezpečí, případně kdy hrozí jaký nebezpečí okolí. Až sekundárně na to, co nám říká vláda, že máme a nemáme dělat, protože vláda musí dát nějaký univerzální opatření nebo prostě dala a to má být jako poplatný pro všechny za všech situací, ale tak já si umím jako asi líbí hodnotit tu konkrétní situaci, co je riskantní a co není riskantní. A prostě v době, kdy nebyl omezený počet lidí v obchodě, tak prostě když jdu do obchodu a vidím, že je tam narváno, tak tam třeba nejdu a nakoupím si jindy, nebo půjdu do jiného obchodu, co se mi stalo. Oproti tomu, když prostě tady u nás byla nějaká kamarádka, která byla v práci a já jsem jí potřeboval přivést z práce a ona končila zrovna po 21. hodině, tak k ničemu se tady nepřiznávám, ale prostě jako to riziko, že když pro někoho dojedu autem a potom ten člověk stejně tady jako bude se mnou, tak to jestli pro něj dojedu nebo nedojedu autem, ale jestli vylezu z baráku, sednu do auta, někam dojedu, někoho naberu a přijdu zpátky, tak to podle mě není vůbec o nic rizikovější to udělat a neudělat a samozřejmě tady neříkám, co jsem udělal nebo neudělal. Jasně, ale hlavně ty jsi mnohem líp schopný vyhodnotit tady to individuální riziko zrovna tady toho jednoho východu po 9. hodině. Mnohem líp než ten stát, který se snaží centrálně řídit pohyb všech těch lidí, všech těch individuí ve všech těch situacích. Jako teďka vidíme, může jít jedna osoba s košíkem do obchodu, ale zároveň se nemyslí prostě na to, že jsou lidi, kteří ten košík si nemůžou vzít, nebo z nějakého důvodu jsou dvě osoby, třeba matka s dítětem, tak teďka musí mít i to dítě vlastní košík a takový ty nuance individuální prostě místo těch, řekněme, doporučení, které ten stát by mohl vydat, tak on se snaží centrálně plošně řídit tu společnost a je tam tolik situací, které on vlastně ani nemůže obsáhnout. Pak vidíme ty narychlo spletený zákony, v kterých jsou výjimky kromě psích kadeřnictví a podobně, prostě takových nesmyslných úplně specificky daných výjimek, který stejně nemůžou prostě zahrnout celou tu obsáhlost toho jevu, jo. No jasně. Plus spousta lidí řekne, dobře, tak vy si to umíte nějak jako to, ale spousta, a strašně častý argument, který mi poměrně vadí, je, lidi jsou ale hloupí a většina takhle neuvažuje a kdyby neměli jako ty nařízený ovlády, tak se budou chovat hloupě, no. Jako jasně, že se nějaký lidi budou chovat hloupě nebo nezodpovědně nebo něco nedomyslí, ostatně i my můžeme cokoliv nedomyslet, jo, protože prostě všichni děláme chyby, ale oni úplně stejně tak ty politici můžou nedomyslet a vidíme, že nedomyšlejí, protože ty nařízení jsou jako upřímně úplně jako vytažený z prdele, prostě to jako, když vidíme ten způsob, jakým k tomu docházeli a když vidíme to, co potom přichází, tak jako upřímně to prostě není dobře vymyšlený, je to prostě hloupý a jako nevěřím úplně o tolik víc vládě než náhodnímu člověku, protože ta vláda má jako mnohem těžší úkol, protože ta vláda to musí udělat plošně, ten člověk vždycky vidí tu svoji situaci, takže prostě myslím si, že mnohem hůř to posoudí úředník pro úplně všechny, průměrně, než každý člověk sám pro sebe a nemluví o tom, a to je podle mě ještě mnohem větší problém, že čím víc používáme argument, že lidi jsou blbí a tím pádem teda musíme jim všechno předepsat, tím víc budou lidi blbí. Ono to není jako ta implikace není jenom směrem, ono to má jako ještě zpětnou vazbu. Mm-hmm. Čím víc lidi zvyknou na to, že jim vláda bude říkat, co mají a nemají dělat a budou slepě naslouchat nařízení, tím míň budou nějakým způsobem přemýšlet. Ano, to je prostě, ta zodpovědnost za to svoje vlastní zdraví, no, za ten vlastní, ano. No přesně tak, ano. Čím víc dáme těm lidem svobody, zodpovědnosti a podobně, tím víc oni sami budou vystavovaní situacím, že musí nějakým způsobem činit rozhodnutí. A čím méně budou činit rozhodnutí a čím víc ty rozhodnutí bude činit někdo za ně, tím více z nich přesně stanou ty lidi, kteří se nejsou schopni rozhodovat. A podle mě sice krátkodobě, i kdyby to pomohlo, i kdyby jsme krátkodobě
I kdybychom měli vládu, která dokáže udělat plošné nařízení líp, než dokáže průměrný člověk se rozhodnout sám za sebe v každou chvíli, tak i v takovém případě to bude krátkodobě fungovat, ale dlouhodobě to bude mít obrovský negativa v podobě toho, že těm lidem bereme zodpovědnost za jejich život a bereme jim to, že oni sami se rozhodují a oni sami nesou následky svého rozhodnutí. A čím víc tohleto za ně budeme dělat, tím míň oni budou samostatní. A ten argument je v podstatě, to je točení se z kruhu, to je taková spirála, která čím víc bude ta vláda chránit ty lidi, tím míň ty lidi budou vůbec přemýšlet o tom, že by se měli chránit sami. A tím víc bude platit ten argument, že ty lidi si sami neochrání. Jasně, jasně. Ano, s tím naprosto souhlasím a to je přesně můj pohled na věc. Jak teda se tady z toho vymotat? Jakoby můžeme zůstat konkrétně u tady té situace, tady té krize, ale klidně to můžeme vztáhnout i na celou společnost. Jak by mohl vlastně vypadat přechod tady z té spirály k tomu, aby se člověk z toho dostal ven a nějak se dostal do více svobodné společnosti? Nebo jak by mohl vypadat ten ideální přechod k té svobodnější společnosti krok za krokem? Tak jednoznačně určitě pozvolně a nemyslím si, že je rozumný, jakože nemyslím si, že přechod k svobodné společnosti, což je rozhodně transformace, která by měla trvat desítky let, jasně, by měl nějak zahrnovat co jako s koronakrizí, která je prostě teď momentální stav. To jsou dvě věci, které bych od sebe jako úplně oddělil. Prostě není reálný se dostat k nějaký fakt svobodné společnosti, ideálně bezstátní nebo s minimálním státem, za méně než jako desítky let. Hmm. Jo? Myslím si, že jako kdyby se stalo to, že by najednou se ten stát z ničeho nic brutálně zmenšil, anebo by ten stát přestal dokonce existovat nějakým způsobem ze dne na den, tak to bude úplně špatně, protože ty lidi jsou na něco zvyklí, jsou nějak nastavení, běží tady spousta procesů v té společnosti, která ten stát zahrnuje. A kdyby se stalo to, že by to z ničeho nic jako skončilo, tak tam by byl obrovský problém s tím přechodem, ale tohle to podle mě vůbec není cesta. Nejde udělat revoluci a prostě najednou jako zrušit stát. To podle mě povede jenom k tomu, že ten stát se založí znova a bude pravděpodobně ještě horší. To, co si myslím, že je cestou, je mírumilovný pomalý zmenšování státu a to cestou nějaký osvěty a vysvětlání lidem, v čem všem ten stát třeba úplně nutně nepotřebujou a jeho velice postupná a pozvolná demontáž. A existuje celá spousta věcí, které se dají prostě udělat a které, když se budou postupně dělat, jako první, co je potřeba, je zastavit ten příliv té neuvěřitelné legislativní džungle. Prostě schvalujeme neustále nový a nový zákony a prakticky žádný zákony se nerušejí. Prostě. Hmm. Čili momentálně tady tvoříme absolutní legislativní džungle. Tohle musí zastavit. Prostě není možný přidávat furt další a další zákony, zákazy a regulace. Je potřeba nějaký regulace rušit. A potom můžeme postupně začínat uvolňovat jednotlivý odvětví, zase krok za krokem. Pro mě je asi nejdůležitější vzdělávání, tak aby stát neměl monopol ve vzdělávání, aby mu mohli lidi konkurovat. A tím nemyslím jako založit si soukromou školu s posvěcením ministerstva, který může taky zamítnout a který musí akreditovat a podobně. Ale aby mohly existovat školy nezávisle na těch státních školách, bez ohledu na to, co si o tom myslí ministerstvo, jasně, aby lidi prostě mohli vzdělávat svoje děti někde úplně mimo tenhle ten stávající systém. To považuji za naprosto jako klíčový. Super, že na to poukazuješ teďka, díky, že to je úplně perfektní nahrávka, protože příštím hostem, který mi potvrdil teďka účast, je táta parťák, jestli ho znáš. Aha, to znám velice dobře. A s ním se budeme právě bavit zrovna o vzdělávání, o svobodném vzdělávání, o tom, jak by se dalo to vzdělávání, řekněme, uvolnit z toho systému, aby, protože to ty... Teďka je v určitých mantinelech, jsou tam určitý znalosti, které ty děti se musí nadrtit, jo, nebo ty lidi. Ale ty už samozřejmě neodpovídají tomu, co ten trh potřebuje, nebo co potřebují oni samotní pro život, vzhledem k tomu prostě, jak rychle se ta společnost mění, jak rychle se ta společnost ještě do budoucna měnit bude, že jo. Teď se předpokládá. No. Táto parťák je super, to je skvělý host a mně přijde, že tohle to zdaleka není jenom jediný problém, protože na to by se dalo namítnout, že prostě řešením není umožnit tu konkurenci, ale že řešením je updateovat ty znalosti, které se ty děti musí naučit.
Ale prostě ten problém je úplně jinde. Ten problém je v tom, že v momentě, kdy je v tom odvětví monopol, který reálně nemá konkurenci, respektive má jako pseudokonkurenci, že si lidi můžou zakládat soukromé školy, ale pořád jenom v nějakých mantinelech zákona a hlavně je musí povolovat ministerstvo, což vlastně znamená, že ten monopolista, ten stát, si schvaluje nebo zamítá konkurenci, což je absurdní a často bývá zamítání tam, kde třeba státní škola má najednou málo žáků. A chce si tam někdo otevřít soukromou školu, tak prostě oni sice dají nějaký oficiální důvod, proč je to zamítnuto, ale reálně je víceméně veřejný tajemství, že les, kde se nedá otevřít soukromá škola, prostě protože tam státní škola a ten stát nechce, aby mu někdo konkuroval, protože potom by měl problém provozovat tu školu, kterou tam má doteď. Což je samozřejmě klasický monopolistický chování a myslím si, že je tam celkově problém toho monopolu, který potom vede k tomu, že vůbec celkově ten systém, jakým se ty děti učí, je prostě špatný. A nemyslím si, že jde jenom o to konkrétní penzum znalostí, který tam mají mít, ale jde úplně o celý ten přístup a o vůbec kompletně to, jakým způsobem probíhá to vzdělávání. Ale myslím si, že ono to nejde moc dobře narovnat tak, že někdo, i kdybych to byl třeba já, který mám nějaký úplně jiný představy, kdybych teďkon dostal volnou ruku, co můžu udělat ve státním školství a mohl bych si tam měnit cokoliv, tak to, co bych reálně potřeboval, je, aby mi mohla vznikat konkurence. Protože když já teď přijdu s nějakou svojí představou, jak by mělo vypadat vzdělávání, to je zrovna jako moje asi jako největší téma ohledně jako anarchokapitalismu, se nejvíc věnuju právě tomu vzdělávání a školství, tak i kdybych přišel se svým pohledem na to, jak to má vypadat, tak je zase špatně, kdyby celý stát centrálně nařídil vzdělávat všechny podle toho, jak to já považuji za správně. Jasně. Protože dobře, to, co je potřeba, aby stát umožnil konkurovat a aby tady byla volná soutěž v tom vzdělávání, a to je skutečně volná soutěž, tedy ne, že ministerstvo dá pravidla a mantinely a všichni podle nich musí jet, prostě skutečně volná soutěž, aby si potom lidi mohli rozhodnout, který vzdělávací model skutečně vlastně chtějí pro svoje děti. Já ti rozumím a je to určitě s tím souhlasím. Ale pro spoustu lidí je to naprosto jako nepředstavitelná věc. Ale tak to je stejným stylem jako nepředstavitelný. Pro ně byl konec toho komunismu před X lety, že jo? Nebo konec prostě různých těch odvětví v té komunistické ekonomice a tak dále. Ano. Jestli se teda můžu vrátit zpátky k tomu přechodu, a ty jsi zmínila i ten minimální stát, jako já si ho totiž představuju, řekněme. Můžeš jenom dokončit tu myšlenku, protože mě teď došlo, že jsem vlastně odpovídal na otázku a zabředli jsme do toho školství. Jasně, pokračuj. Jo, no myslím si, že podobným způsobem by se mělo naložit se všema oborama, primárně umožnit státu, aby mu někdo konkuroval prostě. To je asi úplně první krok. Čili prostě to samé by se mělo dát udělat ve zdravotnictví, to samé by se mělo dát udělat ve všech oborech prostě, aby se dalo státu konkurovat. Stejně tak jsou pak nějaký určitý zákony, které by se daly úplně šmahem zrušit, jako. Lze zrušit prostě třeba zákoník práce. Zákoník práce lze bez náhrady zrušit najednou. A samozřejmě to lze udělat tak, že on může zůstat jako doporučení a můžou pořád vznikat jako smlouvy, jako hele, tyto smlouvy mají k sobě dodatek, ten vypadá jako zákoník práce, ale prostě umožnit lidem pod obou straným souhlasem, aby uzavřeli smlouvu, pracovní smlouvu mimo zákoník práce, jo? Neříkám, že to tak všichni musí dělat, ale prostě udělat to dobrovolně, což znamená, že když jsou dvě strany a obě dvě souhlasí s tím, že chtějí být v zaměstnaneckém poměru bez ohledu na zákoník práce, tak aby to bylo možný prostě. Stát, který by prostě nevydával nařízení a ale jakoby doporučení. Za doporučení a ano. Návody. To samý prostě, já nevím, hygienické normy by mohly fungovat úplně stejně tak jako certifikace. Spousta hygienických norm je úplně postavená na hlavu a zbytečná. 100%. A máme celou spoustu jako restaurací, které splňují hygienické normy podle státu. A pak máme spoustu restaurací, které je třeba těžko splňují, ale jsou kolikrát ještě mnohem hygieničtější než ty, které je splňují, protože jsou tam takový nesmysly, jako kolik metrů musí být od umyvadla k něčemu a tak dále, a kolik metrů musí být od tohohle k tamtomu, a co tam musí být. A prostě tyhle ty věci, které prostě reálně jako nemusí být splněný. A když to umyvadlo je o metr dál, tak to stejně může být celý mnohem jako čistší restaurace. A zase ty normy můžou fungovat tak, že prostě kdo chce, tak si svoji restauraci zařídí podle norem a řekne, hele, tady mám restauraci podle norem.
A kdokoliv to tak nechce dělat, no tak ať si dá prostě na dveře obrovskou jako aby byli zákazníci jako informovaní, tahle ta restaurace nesplňuje jako hygienické normy, protože XY, a pak je na každém, jestli do takové restaurace chce anebo nechce chodit, protože proč všichni majitelé restaurace musí být donuceni k tomu, jak přesně to mají dělat, když si to chtějí dělat třeba trošku jinak. A to neznamená, že to musí dělat jako prasata úplně špinavě, ale taky můžou, jenže pokud jenže to, co by lidi měli dostat jako možnost, vybrat si hospodu, jakou chtějí. A tak bych mohl pokračovat v podstatě do každého oboru. Úplně všude. Ale zrovna tady ta hygiena, to je dobrý, protože tam je tolik nesmyslných nařízení, jak ty říkáš. A je přece úplně největší prioritou každého toho podnikatele, aby jakoby, je to v jeho prvním zájmu dodržovat takový ty základní hygienické prostě postupy. A není jakoby, ne sledovat to, co nařizuje ten stát, ale sám, aby vydával zdravé jídlo, prostě, který toho jeho zákazníka nepoškodí. Protože jakmile on by ztratil tu svoji reputaci, jakmile by poškodil toho zákazníka, tak o něj přijde, že jo. A zničí si reputaci a tak dále a prostě končí. Rozhodně, ale jako na to může řada lidí říct, že ten člověk jako skončí, ale že už poškodil ty lidi prostě moc, protože třeba byl nějaký nemocný nebo otrávený nebo něco. Ale na to já si myslím, že mnohem důležitější je to, aby ten člověk měl možnost si vybrat. Prostě chci jít do restaurace, která splňuje tyhle ty pravidla, nebo chci jít do restaurace, která nesplňuje. Prostě stejně tady bude celá řada, která je splňovat bude, pak tady budou nějaký, který je splňovat nebudou. A přece na každém, kam jako chce a nechce chodit. Protože, jak říkám, no, celá spousta těch norem je úplně zbytečná a měl by být na mě jako zákazníkovi, abych si to vybral, protože já si stejně vyberu restauraci, ne podle toho, co mi říká stát, ale jako spoustu restaurací provozuje stát, to jsem řekl špatně, spousta restaurací vyhovuje hygienickým normám státu a stejně bych do nich asi nevlaz. Jasně, ano. Jo, jenom, že to je super příklad zrovna tady s těma restauracema. A vím, že moje žena, která si chtěla třeba někdy v minulosti, třeba když se chce stát i ty cukrářem, tak prostě ty normy, které člověk musí splnit a ty nařízení jsou úplně absurdní. A jako naproti tomu, tak, když jsme byli třeba pobyt v Anglii, teďka pár let jsem tam bydlel, tak je to úplně v něčem jiným, prostě ty jim pošleš na úřad, zakládám, začínám prostě třeba péct dorty nebo vyrábět marmeládu nebo něco podobného. A oni ti můžou do půl roku poslat prostě kontrolu, která zkontroluje, že jako dobrý splníš nějaký ty hygienické nařízení a ty nejsou v žádném případě takový, jak máme tady, že prostě vykachlikovaný do 2 metrů nebo kolik to má být, jo, všechno v nerezu a tak dále. Je prostě máš čistou jako kuchyň. Tam je... Pardon. No, že máš čistou kuchyň a že prostě určitě nikoho nepoškodíš a případně, a to je ten hlavní rozdíl, oni ti pomůžou... Jak se s tím poprat, jak jakoby udělat to jídlo zdravější, místo toho, aby ti okamžitě začali prostě do všeho šťouchat a okamžitě začali za všechno trestat a sankciovat a zavírat, tak oni ti pomůžou, jak se dostat na úroveň prostě, kde to bude všechno fungovat správně, kde prostě budeš vyrábět to jídlo zdravě. No a tady ty hygienické normy spoustu restaurací a zařízení prostě poškozují, protože prostě já jsem jako na vlastní oči viděl prostě nějaký jako majitele, který říkali, hele, já tady můžu vydávat jenom studený jídlo. Já bych ještě rád lidem dělal jako teplý toasty a pořád bych jim polívku. Ono jsou hygienické, jako není nic, oni tam nechtějí vařit, oni jenom chtějí prostě podávat teplý jídla, který už jako v podstatě, no ale prostě nemůžeš podávat teplý jídlo, pokud na to nemáš úplně jako nesmyslně vysokou byrokratickou certifikaci. Ale studený podávat prostě můžeš, jo. Takže tam jsou takový jako nesmyslný odskoky, že prostě se buď vejdeš do nějaký škatulky a když se do té škatulky nevejdeš tím, že chceš dávat jedno jídlo navíc jinak než to, tak musíš splnit najednou jako neuvěřitelně moc, nevím, který stojí neuvěřitelně moc peněz, což potom nakonec jako zhorší celkově tu službu, která je poskytovaná zákazníkovi, protože buď se tam nesmí dávat prostě jako teplý jídla, byť teplý jídla ohřátý z nějakého polotovaru nebo prostě cokoliv, jako nemůžeš prostě dávat teplý jídla. A nebo, když jo, tak musíš věnovat spoustu peněz do toho, aby si vyhověl nějakým normám, což zase jsou peníze, které si mohl vydat do něčeho smysluplnějšího pro toho zákazníka. Mm-hmm. Jo, 100% souhlasím, jako takhle to vidím taky. A já bych teďka odešel zase dál kousek od toho tématu těch restaurací, už jsem to nakousnul před chvílí. A to znamená, my jsme se bavili o tom přechodu vlastně dalším kroku ke svobodné společnosti od té role státu a tak dále. Takže řekněme, že ta transformace, jak jsme teďka bavili, by byla postupným rozvolňováním, prostě řekněme nějaké doporučení na místo státních nařízeních, ta možnost volby prostě, kde stát,
ti dá volbu, jestli ty chceš nebo nechceš dodržovat různý nařízení, že jo? Takže spíše jo, prostě na úrovni doporučení. A já tady v tom vidím právě v tom přechodu k té, řekněme, k té tak utopie je ten ANCAP, nebo řekněme ta cílová, někde daleko, daleko za těch 150 let, že jo? A tak vidím jednu z těch fází, že by měl být určitě ten minimální stát, že jo? Který je, řekněme, logický krok. Logický krok jakoby před tím dalším rozvolňováním té společnosti. No, já s tím souhlasím. Jo, tak to je super, to se asi shodneme teda, že to je vlastně jenom předchůdce. A zároveň mi připadá ale, že do určitý míry i z toho ANCAPu by zase potom mohlo vzniknout a tak dále, že se tam systém může různě míšit, ale je to vyložení čistě hodně o definici, ten rozdíl mezi ANCAPem a mezi minimálním státem do určitý míry. Jako já tam vidím jeden podstatný rozdíl a to je v dobrovolnosti. Jako pro mě je ta hranice dobrovolnost. Dokud, ať už se to jmenuje jakkoliv, jedno, jestli se tomu bude říkat minimální stát, nebo jestli se tomu bude říkat volnotržní firma, nebo jak se tomu bude říkat. Prostě pro mě ten obrovský rozdíl je v tom, dokud to lidi násilně nutí, aby se na tom podíleli, aby to financovali. A nebo ne prostě. V momentě, kdy jsou ty lidi násilně nuceni a nemůžou udělat jako opt-out, A taky dokud to potírá konkurenci, takže prostě pokud si to uzurpuje monopol a pokud to nutí lidi násilím, tak je to podle mě stát a v momentě, kdy to nedělá, tak je to jako firma. Což znamená, že celý je to o tom, jestli ta entita, který budeme říkat minimální stát, jestli tahle ta entita prostě řekne, hele, všichni se na mě musí podílet, je jedna věc, ale druhá věc taky, která by taky stačila, i kdyby se nemuseli všichni podílet. Nesmí mi vznikat konkurence v oborech X, Y, Z. Prostě. Jasně. V momentě, kdy je povolená konkurence, libovolně, a zároveň nejsou lidi nucený se podílet a financovat to, ale je to na bázi dobrovolnosti, nebo jasně, no, dobrovolnosti, jakože si můžu kupovat služby a podobně, tak v tuhle tu chvíli to pro mě přestává být státem. Ale dokud to buď nutí lidi, aby to financovali jako pod hrozbou násilí, anebo pokud si to uzurpuje monopol v nějakých odvětvích, tak si myslím, že to stát je. Ten monopol je určitě zajímavá otázka. Ty se tomu věnuješ jako daleko sáhle ve spoustě přednášek. Je to častá věc, kterou lidi zmiňují. Monopol na násilí, že ten stát by měl mít, nebo i ten anarchokapitalismus a volnotržní společnost, nebo jak tomu budeme říkat, nezabrání tomu vzniku nějakého lokálního monopolu a tím už vlastně zase z ní vzniká stát, zase už tam vzniká nějaký protostát začátku. To si úplně nemyslím. Já si myslím, že když na jednom území bude operovat více entit, tak nemusí mít žádná z nich monopol. Což znamená, že stejnou službu může sice lokálně zajišťovat někdo, ale pak můžou být další subjekty, jejichž území působnosti budou překrývat tuhle tu lokalitu. Jasně. Takže může být prostě subjekt, který zajišťuje cosi na území prostě České republiky, když plácnou, a ono by to nebylo přesně takhle, ale třeba. A pak další subjekt, který třeba zajišťuje celosvětově a na úrovni Evropy a podobně. A v momentě, kdy se tohleto takhle přes sebe naskládá, tak tam už ten monopol podle mě potom není, protože je tam vlastně ta konkurence i v rámci jako jiných územních celků, takže když budu mít někoho, kdo zajišťuje spravedlnost jako Praze, někoho, kdo ve středočeském kraji, někoho, kdo v České republice, někoho, kdo v Evropě a někoho, kdo celosvětově. Tak už tohle to stačí k tomu, aby to nebyl monopol, protože vlastně, když jsem pak v té Praze, tak si tam všechny tyhle ty subjekty pro mě konkurují. Mm-hmm. Ale ten globální jakoby subjekt, který je potom na vrcholu té hierarchie, řekněme. On není na vrcholu té hierarchie, on jenom má celosvětovou působnost. To není jako, že by ty ostatní mu byly podřízený. To je prostě, to si může představit jako firmu, která dodává celosvětově, a pak si může představit firmu, která dodává prostě e-shop, který ti to pošle kamkoliv na světě, a e-shop, který ti to pošle prostě jenom po Čechách. A prostě to neznamená, že ten e-shop, co pošle kamkoliv na světě, je jako nadřazený tomu. Jenom prostě mají nějakou lokální nebo globální nebo různě velikou působnost, což jako neznamená, že jsou jako hierarchii, že jsou jako hierarchizovaný, že jeden jako spadá pod ten druhý, oni můžou být právě úplně nezávislí, můžou si konkurovat, jenom pokrývat jiný území. Jo, já myslím, že rozumím. Teďka, jak jsi to říkal, jak jsi to vyjmenoval po sobě, tak mi to připadalo, že to právě jmenuješ ve stylu hierarchie na sebe navazující.
Jo, to jsem asi řekl, to jsem asi měl jako jmenovat v jiném pořadí nebo tak, ale prostě ne, nemyslel jsem to jako hierarchicky. Myslím, že jdeme od nejmenšího subjektu lokálního, řekněme, k tomu Jo, největšímu šel jsem od logicky, nejmenšího subjektu, který ale má zároveň na logicky sebe nechtěl vyslat. největší zdroje, největší pole působnosti, to znamená největší jakoby sílu na tom trhu. Jo, ale ten globální jich může být taky víc, jo. Úplně stejně, jako mám prostě globální dodavatele, ale z čeho, tak prostě jich můžu mít jako x globálních, který to dělají celosvětově. Já jsem jako říkal jeden, ale myslel jsem tím, že jich prostě může být víc na různý úrovni lokálnosti. Jako lze si to představit jako jakoukoliv jinou službu, kterou prostě máme kdekoliv, tak jsou prostě, jako když jdu a chci si prostě koupit, já nevím, cokoliv, tak to můžu buď koupit prostě u obchodníka nějakého lokálního nebo globálnějšího a na každý té úrovni jich pravděpodobně mám i víc. Já ti rozumím, asi bych se radši vyhnul případ úplně konkrétním příkladům, protože těch může být Okay. mraky. A už jsem to viděl v diskuzích, že ty vždycky máš nějaký konkrétní příklad, na kterým se to dá všechno ukázat, nebo naopak někdo se ti snaží podsunout nějaký konkrétní příklad. A jak by si poradil volný trh zrovna tady s tímhle a s tímhle, s touhle věcí specifickou? Jo. A to mě docela baví, že ještě takovýhle otázka. Je to ale na hodiny a hodiny. Jako to, je, no. už to je vidět, že toho materiálu je spousta na rozebrání, takže to bych klidně nechal na každý moci, to nejde zvlášť. Okay. Tohle z toho, jak si to ale jmenoval, tak mi připadá, že předpokládá tady ten pozvolný přechod a globální, jakože celosvětový, že v podstatě nemůže... Ne, nepředpokládá. Hele, ber to jako příklad. Zjevně z toho, co vidím z těch reakcí, tak to bylo hodně zavádějící. Ber to jenom jako příklad. Není to, že by to takhle mělo být, ani že by to takhle muselo být. Bylo to prostě jenom ukázka toho, jak by to mohlo být. Ono se můžeme zastavit kdekoliv. Ono můžeme mít prostě jeden na úrovni Prahy, jeden na úrovni Středočeského kraje a jeden na úrovni prostě České republiky. To je jedno prostě. Myslím to jako příklad a nemusí to mít toho. Prostě já jsem to takhle řekl a zřejmě to asi nebylo úplně nejšikovnější vyjádření, protože jsem tím evokoval určitě jako úplně jiný věci, než jsem chtěl, ale prostě to, co jsem tím chtěl říct, je, že prostě nebude mít jeden subjekt pod sebou jedno město, ale že může mít víc subjektů pod sebou stejný město a některý subjekty můžou mít pod sebou víc měst, když to řeknu takhle, na té lokální úrovni. Ale může být samozřejmě jeden subjekt, který má pod sebou jedno město a ty tam sám jakoby bez konkurence. Jako teoreticky ano, a nepřijde mi to úplně pravděpodobný, respektive jako málo kde se v málo kterém oboru najde to, že by někde byl jako úplně jenom jeden subjekt, pokud by to byl volný trh a nebylo by to, že je tam státem nakázaný jako jeden subjekt. Jakože strašně málo kdy se stane, že by fakt byl někde jenom fakt jeden subjekt. Jako je častý, že je někde jeden obrovský subjekt, který je největší a který má třeba většinu trhu, a pak jsou tam nějaký menší, nebo je někdo, kdo je výrazně větší než ostatní a nemá ani většinu, protože ty ostatní dohromady mají většinu, ale jako málo kde je fakt jenom jeden subjekt. Nebo nic mi teď nenapadá jako. No, tak jestli chcem teda nějaký konkrétní příklad, tak třeba Amazon, ten je hodně, řekl bych, dominantní celosvětově, co se týče doručování, nebo... No samozřejmě, a má jako spoustu konkurentů, že jo? Má spoustu Čiže konkurentů, jako jasně. Není, je třeba není... největší, ale můžu se bez něj obejít. Ano, to je jasný. Ne? To je fakt. Já myslím, že tohle jsme pokryli dobře. Teď bych se chtěl teda zeptat na tu věc, na který se asi zásadně neshodneme, a to je ten základní příjem, jakoby cesta k tomu, k té více otevřené společnosti. Nebo myslím si, že největší problém tvůj, když my jsme spolu diskutovali početu, byl právě tady s tou představou základního příjmu, univerzální. Chceš k tomu něco říct na úvod, nebo... Hele, jako mě na základním příjmu, já si mám jako obrovský filozofický problém. Jako druhá věc je, že podle mě ekonomicky to nedává úplně smysl, protože by ta částka byla moc malá na to, aby mohla dělat to, co... Prostě propagátoři základního příjmu říkají, že je dobrý, aby člověk na ten základní příjem a potom se mohl rozvíjet nad to a nemusel by teoreticky nic dělat s tím základním příjmem. Problém je, že tohle to nevychází jako matematicky, že prostě... Když se vezme rozpočet státu a vydělí se počtem lidí, tak to, co vyjde, je prostě směšně málo na to, aby to tohleto pokrylo. Ale to je jako jedna věc. Nicméně, i kdyby se to ekonomicky... Ale to není můj jako hlavní problém s tím. Jako, i kdyby jako společnost je furt bohatší, takže i věřím tomu, že jednou přijde den, kdy bude společnost tak bohatá, že by tohleto jako ekonomicky šlo. Já mám s tím obrovský problém jako filozofický a etický, a to ten, že se najednou úplně všichni stanou závislí na státu a ono to nebude problém teď, protože teď lidi zase znají, jak to bylo předtím a ta generace, která je tady teď a dostane základní příjem, tak se ještě bude pamatovat, jak to bylo předtím.
Ale ty další generace, které už do toho vyrostou a bude pro ně úplně automatický, že od dosažení nějakého věku začnou dostávat od státu peníze, tak to bude potom taková ta úplně typicky nezrušitelná věc. A pak zase budou jako milion dohadů na téma, jak by to bylo bez toho. A lidi budou mít zase představu, že bez toho to bude jako totální apokalypsa. Vys prostě jako sociální, zdravotní, povinný pojištění. To tady taky dřív nebylo a nebyla apokalypsa. A prostě jsou to relativně novodobí nástroje. Mm-hmm. A stejně, když se o tom s lidma bavíš, tak jim řekneš, že by to mohlo být bez toho. A je to přesně o tom, že když by si někomu, kdo ještě zažil půl života s tím, že sociální a zdravotní nebylo povinný a potom přišlo povinný, tak oni si to uměli docela dobře představit, jak to bylo bez toho. A nebylo to pro ně jako něco jako wow, teď je úplně jako ráj na zemi a předtím to bylo hrozný a to jsme tady jako umírali prostě ve vlastních výkalech. Tak najednou, když už se nechalo to žít takhle pár generací, kdy už to jako je povinný, no tak ty lidi, Ježíš Maria, když tohle to nebude, no tak to už bude úplný průser. A tohle to stejný se nevyhnutelně stane se základním příjmem, pokud by začal a trval by nějakou dobu, trval by nějakých několik generací, tak prostě po x generacích tady bude sedět prostě nějaký novej Urza a nějaký novej jako socialista a budou vést diskuzi na téma, že bez základního příjmu by tady lidi umírali na ulicích hlady, že bez základního příjmu by nešlo vůbec nic dělat a že bez základního příjmu by to všechno bylo úplně v háji prostě. A to znamená, že když implementujeme základní příjem, tak to znamená, že stát bude zcela automaticky přerozdělovat obrovskou část jako všeho bohatství, který jako vygenerujeme. A to si myslím, že je obrovský průser. Stanou se na něm strašně moc lidí závislí a potom s nima vůbec nepůjde hnout, protože nebude existovat žádný argument pro člověka, který sedí a dostává základní příjem od státu a nic nedělá, proč by se toho měl vzdávat. A takovýchhle lidí bude samozřejmě přibývat, protože ono proč ne, když by to šlo. Když by se skutečně stalo to, co chtějí zastánci základního příjmu, teda aby s tím šlo vyžít, tak aby člověk nemusel pracovat a nemusel nic dělat, tak bude najednou celá spousta, já neříkám, že by takový byli všichni prostě, ale najednou vzniknou jako nemálo lidí, kteří budou prostě sedět, nedělat nic a brát peníze od státu za nic. Vůbec už nebudou mít jako souvislost s tím, že ta práce, kterou lidi vykonávají, souvisí s tím blahobytem, který čerpají, což znamená, že najednou tady bude celá spousta lidí čerpat blahobyt společnosti, který vytvořili ty ostatní. A vůbec jim nepůjde vysvětlit, že není nespravedlnost, že by o to třeba někdy přišli a budou si jenom nárokovat víc a víc, což je tady úplně stejný jako prostě s tou jako sociální povinností a s tou charitou. Prostě dokud tady byla charita na základě dobrovolnosti, tak tady byla nějaký morální apel a ty lidi, kteří dostávali ty peníze, za ně byli náležitě vděční a nekousali do ty ruky, která je živila. A ty lidi, kteří je živili, to brali jako svoji službu společnosti, brali to jako něco morálního a etického a hezkého, co dělají pro ty ostatní. A potom přišel Masaryk a řekl, že tohle nahradíme sociální povinností. A najednou ty lidi se jim začalo říkat, že mají právo na to dostávat peníze od ostatních a že mají právo nechat se živit a že mají právo nic nedělat a že mají právo čerpat z blahobytu jiných, kteří jsou násilím nucení jim to dávat, protože když jim to nedají, tak jim to bude odňato normálně násilím potom nakonec, protože exekuce, protože pak jako policie a protože konec. A ty lidi přestali být vděční za to, že jim to někdo dává, protože najednou už to nebylo jako tohle máte jako dar, ale je to vaše právo. A ty lidi si volají po tom právu a volají si po zvyšování toho. A já z toho vůbec nevidím ty lidi, protože on je to naprosto logický chování. Celá spousta takzvaných jako pravičáků viní tyhle a říká jim, to jsou ty paraziti a to jsou ty socky a to jsou ty, co jako paraziti na něj. Já si to nemyslím. Já si myslím, že ten hlavní problém není v tom, že někdo bere, když je mu dáváno a když je mu celou dobu říkáno, že má na to právo. Já si myslím, že ten problém je v tom státu, který těm lidem říká, že na to mají právo. Myslím si, že ten problém je v těch, co to berou, těm lidem, kteří to produkují, a ne v těch lidech, co si to potom vezmou od toho státu, když jim to nabízí. A když uděláme základní příjem, tak obrovská část společnosti bude naprosto od začátku svého života až do jeho konce závislá na státu a nebude vůbec vidět, proč je to špatně a nebude si vůbec uvědomovat, že oni spotřebovávají blahobyt, který vytvářejí jiní lidi. A bude to norma a bude to právo. A tohle si myslím, že je obrovský průser a že to nemůže nikdy být cestou ke zmenšení státu, protože ty lidi, co budou závislí na tom příjmu, budou dělat jedinou věc a to neustále volit pro vyšší základní příjem a křičet po vyšším základním příjmu.
Jasně, jasně, já ti rozumím. Teďka tady to bylo směsice několika argumentů najednou. Samozřejmě to co říkáš, je hodně častý protiargument proti základnímu příjmu, že lidi přestanou pracovat. Ty experimenty, které teďka máme, ať jsou limitované samozřejmě do značné míry, tak tohle nepotvrzují, ale ani nevyvrací. Zase ty data, co jsou, tak jsou dost omezený. Ale Můžu já se ohradit vidím. proti strawmanu? Prosím? Můžu se ohradit, myslím, že mě strawmanuješ trochu neumyslně, jestli se můžu v tomhle ohradit. Jasně? Já si nemyslím, že by úplně nějak globálně lidi přestali pracovat. Já si prostě myslím, že, a to jsem tady i říkal docela jasně, že bude nějaká část lidí, která nebude pracovat. A to ty experimenty ukazují. To není, že by to nevyvraceli a nepotvrzovali. Ty experimenty ukazují, že když dáš lidem základní příjem, tak nějaká část lidí si k němu práci najde a nějaká část lidí na něm cíleně zůstane. A já jsem neříkal, že by to tak bylo jako globálně. Ono prostě stačí, že bude nějaká neúplně zanedbatelná část společnosti, která bude ty peníze jenom pobírat, a to už je podle mě problém. Rozumím. Ale právě ty data, co já mám, tak mi připadaly, že jsou spíš většinou právě o té zanedbatelné části populace, která jakoby řekne, dobrý, mně stačí tady, že bydlím, že mám co jíst a už nepotřebuji dál jako cokoliv rozvíjet nebo rozvíjet ani sebe, ani prostě dělat cokoliv navíc, ale tady s tím vyžiju, jsem spokojený, nazdar. To se mi zdá, že vždycky byla jako hodně těžká minorita a že se to v podstatě v tom ani jako příliš neprojevilo. To znamená, to se Ona to byla neprojevilo. minorita, ale myslím si, že to nebylo úplně jako, to nebyly jako nějaký desetiny procent nebo něco takového. Pokud já vím, tak jsou to spíš menší desítky procent, což je minorita, ale je to podle mě hodně. Navíc, a to je podle mě mnohem větší problém, to je teď v současné společnosti, kde to není normální. A to, o čem já jsem mluvil, je ten postup. Tak Prostě to jsem teď chtěl zatím, říct, když no, vezmeme lidi, a jasně. to jsem říkal, že s tou první generací nebude problém, když vezmeme teď lidi, kteří jsou celkem zvyklí pracovat a ten základní příjem je pro ně něco nového, tak oni ještě ne, jako tohle to podle mě nejde vůbec. A když už teď vidíme, že jsou nějaký vyšší jednotky nebo menší desítky procent lidí, kteří i v současné době jsou schopní na tom prostě jenom viset a nedělat nic, tak si neumím představit, že by potom, když tohle to pojede po generace, se to furt nezvyšovalo. Čím víc to bude norma, že jo? Protože teď je norma pracovat, jenže potom už to nemusí být norma. Jasně. Já to beru jako, že to máš ještě o krok dál posunutý ten argument v tom, že jakoby jakmile se dostane normou, to znamená do budoucna pro budoucí generace, ale to je určitý předpoklad, který prostě může a nemusí vycházet z toho, co je realita. To nemusí se slučovat. Nemusí to takhle dopadnout, když to tak řeknu. Samozřejmě může a samozřejmě nemusí. Může to prostě být tak, že to opravdu zůstane zanedbatelná část lidí a samozřejmě ano, menší desítky procent tam zůstanou žít, jak ty říkáš, ale to máme i v současném systému a bylo by to prostě i jakoby v tom přechodu k té svobodnější společnosti vždycky bude určitá část, která se spokojí hodně velkým málem, tak abych to řekl. No já si úplně nemyslím, že za prvý, i kdyby to bylo tak, jak říkáš, že to, co říkám, se stát může a nemusí, tak mi to přijde jako obrovský risk. Jo. I kdybychom si nějak mohli říct jako dobře, tak máme třeba pade na pade, že se to stane nebo nestane. Jako to je podle mě tak strašně velký risk, že i kdyby to bylo 90 na 10, i kdyby to bylo tak, že bychom věděli, že na 90% se to nestane a na 10% se stane to, co říkám, tak to podle mě za to prostě nestojí. Jako, nemyslím si, že stojí za to riskovat, i kdyby byla 10% šance, že se stane, co říkám. Protože když se stane to, co říkám, tak to je potom úplně v prdeli. A na těch 90% ono to neudělá nic jako skvělého, ono to neudělá nějaký ráj na zemi. A přijde mi, že to je jako instrument, který, když vyjde tak, jak je zamýšlen, tak to bude trochu lepší, ale když nevyjde tak, jak je zamýšlen, tak to bude totální průser. Jo, to je jako první věc. A druhá věc, já si nemyslím, že můžeme říct, že tohle je jako nepodložený. Když se podíváme všechny podobné experimenty s věcma, které byly dřív jinak, a netýká se to teď základního příjmu, podíváme se třeba na Švédsko prostě, což byla země, která byla hodně kapitalistická a ještě současný jako hodně starý lidi, kteří tam žijou, říkají, že pro ně a v tehdejší generaci byla jako hrdost toho člověka, že není závislý na státu a že to tam hodně silně cítili. A že tehdy, než se zaváděl ten masivní sociální systém, který tam mají teď, tak ty Švédové, ty generace, kterým je dneska prostě 90, 80 let, říkají, že když byli mladí a jejich rodiče a tak dále, tak bylo fakt jako prostě pro toho člověka
hrdost to, že není závislý na státu a byla to určitá prohra, když se na státu závislým stal a dívali se tak na něj i ostatní. Rozumím. Což znamená, že to byl ten, kdo bral ty dávky, ten, kdo jako selhal, ten, kdo se o sebe nepostaral, ten slabší. A takhle se na něj dívali dřív a stačilo prostě 3 generace, kdy je v pohodě brát dávky. Už se na něj nikdo tak nekouká, už je to vlastně normální. A myslím si, že když vidíme tohle, co se stalo, a to není ani se základním příjmem, tak si myslím, že není jediný důvod si myslet, že by se základním příjmem se nestalo úplně to samý. Když vidíme, že prostě nějaká rozsáhlejší plošná sociální pomoc většinou vyžaduje tak 3-4 generace na to, aby od toho, hele, já jsem hrdý člověk, já se o sebe postarám sám, versus Ježíš, já jsem ten slaboch, který to nezvládl a musí teda brát podporu. Jsme se dostali za 3-4 generace do stavu, no tak beru podporu a co, teď v pohodě, každý ji bere. Tak si neumím představit, z jakého důvodu by se tohle to nemělo stát ze základním příjmem. Já ten argument prostě tam vůbec nevidím. Dobře, tak je třeba systém základního příjmu, řekněme, který funguje na Aljašce, to znamená, tam vlastně dostává určitý podíl peněz z těžby ropy. Každý občan na konci roku prostě dostanou třeba 2000 dolarů nebo 1000 dolarů, já si nejsem teďka přesně jistý, jak je to. Je to funguje. Ano, takže prostě nějakou určitou dividendu z té těžby ropy. A ten systém tam funguje, bych řekl, do určitý míry, jako naprosto, že by nevykazoval, protože to je, už je to částka, na které můžeš být jakoby základních potřeb, co se týče, jo? Můžeš žít někde v karavanu a jíst. A stejně se tohle co tam neděje. Nejsou lidi, kteří by vyloženě žili jenom, nebo samozřejmě jsou tam lidi, kteří jako určitě z toho víc čerpají nebo mají to jako větší procento příjmu než jiní. Ale na druhou stranu ten systém tam funguje pořád dál. Je to pořád dost jakoby konzervativně orientovaný stát v rámci USA, co se týče. A jakoby tam mi nepřipadá, že by ten základní příjem jakkoliv poukazoval na to, co ty vlastně teďka si tvrdil, že by ty lidi to brali jako nějakou... To je možná to je jenom jináčí úhel pohledu, protože ty říkáš, že to je závislost na státu, oni to zase berou tak, že mají podíl na tom, co ten stát, na vlastně přírodním bohatství státu, v kterém žijou, ty Aljašky. No protože skutečně mají a protože to, co říkáš, je úplně jiná situace než tahle. Protože to, co ty popisuješ, není jenom na Aljašce, ale to je úplně jiný princip. Tam je přesně to, jak říkáš, to není závislost na státu, to je, že oni prostě pobírají nějaký dividendy z nějakého nerostního bohatství, který tam prostě je a který se dělí mezi lidi. A tenhle ten objem je neměnný, respektive závisí na ceně ropy a závisí na tom, kolik toho vytěží a tak dále. Ale prostě je to poměr, jsou to peníze, které nedostávají jako, že by jim je jiný vydělali a pak se to přerozdělilo. Tohle jsou prostě peníze, které jsou z toho nerostního bohatství a ty peníze se rozdají těm lidem. Takže prostě mají štěstí, narodili se na nějakém dobrém místě a rozdali se jim jako peníze. Stejně jako my máme teď štěstí, že jsme se narodili v bohatém státu a ne někde prostě jako v Africe, v Indii, jako ve slamu. Ale prostě někdo se někde narodil, tak má štěstí, že něco tak dostává nějaký bohatství. Jenže tohle podle mě není ten případ. On nemá proč se potom ten člověk za to nějak stydět nebo mít nějakou hrdost nebo něco takového, protože on si to prostě bere a není tam důvod, proč by tohle mělo značit nějaký selhání, protože taky neznačí, protože prostě každý dostane nějakou část. Ale je obrovský rozdíl mezi tím, když se ty peníze napřed vezmou těm lidem, kteří jsou produktivní. Protože tahle ta část, která jde z ropy, tam není ani nějaký každou chvíli hlasování o tom, jestli se to bude zvyšovat, nebo jestli se to bude snižovat, nebo co se udělá s daněma, nebo tak dále. Prostě tam máš nějaký přírodní bohatství, který vykazuje nějaký počet peněz, ten se rozdělí mezi lidi a tím to končí. Ale to, co by bylo základní příjem v kombinaci s demokracií, by bylo neustálý hlasování a handrkování se o tom, jestli bohatý už jsou moc bohatý a kolik by měli dostat ty chudí. A každý blbej politik bude slibovat, že zdaní víc ty produktivní, aby ty neproduktivní dostávali větší část. Což bude tvořit neustálý jako třídní boj v té společnosti, kdy každý se bude snažit kupovat ty voliče tímhletím způsobem. A tomu podle mě nemáš jak zabránit. A z toho důvodu, a stejně tak z toho důvodu sociální dávky, které bereš jedním lidem a přerozděluješ je druhým lidem, jsou něco úplně jiného, než když na nějakém území máš ropu a všem lidem rozdělíš peníze z té ropy. To jsou podle mě úplně neporovnatelné situace. Ty to bereš jako něco úplně jiného, ale dá se dívat na, řekněme, moderní technologie a na rozvoj robotiky a blahobytu, který vlastně teďka zažíváme,
jako na určitý dědictví předchozích generací, který vlastně vzniklo na základě práce našich předků, takže samozřejmě tvoji předci se na tom podíleli, moji předci se na tom podíleli. A tenhle technologický boom teďka zajistí určitý rozsah práce, která bude převážně robotická, takže mluvíme třeba autonomní kamiony, jo, který vydělávají peníze tím, že jezdí sami. Jo, to není, nemůžu říct, že to je vyloženě danění práce lidí, když ten kamion jezdí sám, samozřejmě tam někdo, kdo ho musí koupit a tak dále. Ale jakoby moje prisma na to je, že ty vlastně jdeš z toho, vychází z toho bohatství té společnosti, stejně jako oni vychází třeba z toho bohatství té přírody. Takže ta technologie je jakoby ropa současnosti, jestli si rozumíme. Rozumíme, ale podle mě ten argument má dvě zásadní chyby. První, tohle to může říct o úplně každém technologickém pokroku. Prostě dřív museli chodit lidi jako s pluhem po poli a pak přišel traktor prostě. Jasně, ten traktor někdo řídil, ale místo jako kolik práce na tom najednou jako spotřebuje, to je jako zlomek. Stejně jako ten kamion musí někdo servisovat prostě, jo, i když tam nejezdí ten řidič. Takže to není jako něco úplně novýho, že by prostě najednou tam pracovali lidi a pak to tam najednou spadlo z nebe. Oni to tam taky vytvořili lidi, jenom je to efektivnější. Takže prostě nevidím principiální rozdíl mezi tím, když tam napřed chodil někdo s volama nebo koňma a rval ten pluh do té země a když se tam potom to někdo projede v traktoru, tak tam nevidím principiální rozdíl mezi tím, jestli ten kamion teda řídí ten chlap od začátku do konce, anebo jestli ho někdo odservisuje a pak ho vypustí a nechá ho jako jet. Tohle je podle mě stejný, takže ten argument, proč by se to mělo dít zrovna teď kvůli robotizaci práce, je podle mě lichej z toho důvodu, že k automatizaci dochází od jako zemědělské revoluce, jo. Takže prostě jako už jako tisíce let tady dochází k automatizaci práce, takže nevidím důvod, proč by to teď mělo být nějak jinak. Jo. Jako, je spousta věcí, které dřív muselo pracovat prostě na tom jako 100 lidí a teď to zvládne jeden. Přesně. Nebo, no, ale tohle je to samé, to není jako, že by kamion najednou vůbec nepotřeboval lidi. On stejně bude potřebovat lidi, jenom to, co předtím dělalo 100 lidí, teď bude dělat 10 lidí prostě. A jiných, jo. Ale je to stejný princip. Jasně, ale jako já chci říct, že ta produkce vystřelí vlastně tak nahoru a ten podíl těch lidí na tom trhu práce bude vlastně tak minimální, protože když se podíváš na ten seznam těch odvětví, které teďka do budoucna, já nevím, v následujících 2-3 dekádách budou tedy tím, tou robotizací, tou automatizací, příchodem prostě umělé inteligence, to znamená chatbotů, no, který už máme dneska. Jestli bych se ještě mohl vyjádřit ten druhý bod, než se dostaneme k tomuhle, protože já už potom bych nestihl reagovat, jestli by ti to nevadilo. Jasně, běž do toho. No. Dobře. Já jsem chtěl říct ještě druhou věc k tomu, co jsem říkal předtím. Já jsem říkal, že tam jsou dva argumenty. Jeden je ten, co jsem řekl, ale druhý je pak ještě jeden. A to, hele, já nemám nic proti tomu, aby to takhle fungovalo, jak říkáš. Prostě, když by někdo teda řekl, dobrý, já tady mám jako robotický auta, který řídí sami a produkují nějaký jako nějaký profit a já je tady nechám jezdit. Jo, ono to také nefunguje, protože oni potřebují tu údržbu a podobně, čímž vlastně ten argument padá, ale já ho přijmu a řekněme, že tady teď budou jezdit robotický auta, který ještě roboti udržují a tak dále, což to nestane ani teď, ani za 10 let a nejspíš ani za 20 let a tak asi třeba ani za 50. Uber, už se tomu pozor, robotický auta, který se budou sami servisovat a který nebudou vůbec potřebovat, jako, který budou plnohodnotný a nebudou vůbec potřebovat jako zásah člověka a to ani opraváře, ani programátora, ani nikoho. To podle mě je úplně jako hudba totálně vzdálené budoucnosti. Jako roboti, kteří servisují roboty a kteří vyrábějí roboty a nepotřebují do toho jako input zvenku. Jo, to je ekvivalent toho nerostního bohatství. Jo, to, co jsme se tady bavili, bylo, že jako já jsem říkal, jako je tam nerostní bohatství, no tak se z něj dostává jako dividendu a ty jsi říkal, tohle to je jako odkaz předků, z kterého se dostává. Ale ono to takhle není, protože ten odkaz předků je jenom z efektivnění práce. Ale není tady žádný okruh, který by jako najednou bez lidí dokázal generovat hodnotu. To tady ještě nemáme a ještě dlouho nic takového nebude prostě. Ale řekněme, že by to teda bylo a řekněme, že tady vznikne nějaký okruh, který bez zásahu člověka bude prostě generovat nějakou hodnotu. Třeba bude převážet náklad. A řekněme, že budou někde prostě, že bude celá ta linie robotická, která bude jako všechno zpracovávat, až potom z toho budou jezdit automatický autička, který budou převážet věci. Dobře. Dobrý. Tak někdo tohle to postaví. Tak nemám vůbec nic proti tomu, aby ten člověk, co tohle to postavil, řekl, hele, tohle je tady moje dědictví, pojmenujte to prostě po mně a dejte to potomkům, až umřu, tak tohle to celý vemte. A až se z toho rozdělují lidi peníze všem Čechům prostě. A nějaký Čech vymyslí tohle a řekne, tohle to je prostě věc, která tady bude
a bude to tady takhle fungovat a bude to sloužit dalším generacím a to, co jenom udělejte, je, že vemte všechny ty peníze a rozdělujte je lidem. Naprosto super. Skvělý, nemám vůbec nic proti. Ale tohle je to, na co to zastánci jako základního příjmu často hrajou, ale ono to není ono, protože kdyby to bylo takhle, tak nemám nic proti tomu, ale k tomu není potřeba ten stát a k tomu není potřeba to přerozdělování, k tomu prostě stačí, aby kdokoliv, kdo má tuhle tu myšlenku základního příjmu, potom teda se strojil ten jediný systém, který sobě stačně generuje hodnotu a nepotřebuje k tomu žádný lidi a bude to tady potom už prostě dál fungovat a jako v pohodě a nic proti tomu, ale to, proti čemu jsem, je, aby se ty peníze přerozdělovaly, že? A to je ale myšlenka základního příjmu. Myšlenka základního příjmu není, že tady někde pracuje robot a jeho prostě produkce se rozdá všem lidem. Protože kdyby to takhle bylo, tak tohle můžou udělat všichni. Prostě každý může investovat svoje peníze na to, aby tady postavil robota, aby pak všem jeho potomkům dával peníze. Prostě. Jenže ono to jednak jako technicky nejde, ale i kdyby to technicky šlo, tak tohle to není problém a není potřeba kvůli tomu teď zavádět základní příjem. Jasně. Já ti rozumím a já jsem se spíš samozřejmě, že to je hudba budoucnosti, kdy ty robotické systémy budou absolutně autonomní a teďka souhlasím s tím, že je potřeba samozřejmě nějaká je naprogramovat prvně a je nějak podporovat, udržovat jako lidsky, ale samozřejmě ten objem té práce, který vlastně lidi na tom trhu dělají, se prostě zásadně zmenší v horizontu. To si nemyslím. Myslíš, že ne? S tím naprosto nesouhlasím. On se změní. Tohle to říkali vždycky. To, co se teď děje, je to samé, co už se dělo mnohokrát v minulosti. Dělo se to, že prostě lidi potřebovali chodit za tím pluhem a potom přišel ten traktor. Dělo se to, že lidi potřebovali prostě řezat dřevo ručně pilou a potom pak byl hammer s pilama, kde to prostě našmykali na základě nějaký jako síly vody. Pak byl mlýn, který musel být u řeky, ale pak přišel parní stroj a ten mlýn se vytvořil prostě někde úplně mimo řeku. Jo. Celá spousta takovýchhle věcí, kdy se zdálo a kdy to i ty lidi říkali a kdy prostě byly úplně přesně tyhle ty alarmistické věci. Prostě teď už nebude potřeba tolik lidský práce a bude to v háji. Ale vždycky se stalo to samé. Úplně vždycky se stalo to, že ano, ubyla tahle ta část lidský práce v nějakých segmentech a pak přibyly úplně nový segmenty, které předtím vůbec neexistovaly. A my nevíme, jaký segmenty to budou, stejně jako to nevěděli tehdy. Prostě ještě ve 20. století, na začátku 20. století, na konci 19. třeba, mně se hrozně líbí ledaři, byla práce ledařů, který prostě se, a bylo to hodně lidí, bylo zaměstnáno tím, že se prostě tahal led do lednic, který nevytvářeli tu zimu, oni prostě se tam dával ten led do toho sklepa a na tom byly ty potraviny. A ledaři prostě ten led museli jako někde brát, někde pak ho rozvážet lidem, prostě dopravovat jim ho a celá spousta lidí pracovala v segmentu ledaři. Tohle samozřejmě okamžitě zaniklo s ledničkama elektrickýma. A nebo nejenom elektrické, protože to jako v momentě, kdy byly lednice, no tak tenhle ten obor úplně skončil. Ale tehdy třeba nebyly poslíčci s picou, jako. Jo? A vzniknul úplně nový obor. A prostě tehdy se nedováželo jídlo, dneska se dováží jídlo. A to zase zaměstnalo strašně moc lidí. A můžeme si říkat, co bylo vždycky jako původně, co se jako dělalo a co pak ty lidi začali dělat. A oni prostě máme nějakou kapacitu a v 19. století si nemohli lidi dovolit dovážet jídlo, protože prostě nebylo tolik lidský práce na to, aby byli poslíčci s picou, prostě, protože to bylo logisticky blbý, protože to bylo celkově blbý a protože to prostě nefungovalo a nebylo na to dost kapacity, protože by si to každý nemohl dovolit, to si mohli dovolit králové, ty neměli teda poslíčky s picama, měli svoje jako kuchaře a tak dále, ale prostě ty si mohli nechat dovážet jídlo, jaký chtěli, ale prostě to bylo jako zlomek lidí. Většina lidí pro to jídlo tvrdě dřela a pak se ho nějak doma udělali. Teďkon jsme se dostali o level dál, o 100 let později, kdy si to jídlo nemusíme ani pořádně doma dělat a prostě stačí mít nějaký jako rozumnější plat a dělat nějakou úplně jinou práci a to jídlo si můžu nechávat každý den dovážet. A není to zase tak drahý, aby si to jako, jasně, že je to dražší, než si třeba sám nakoupit a uvařit si to, ale prostě není to něco, co by si jako nemohl nikdo dovolit. Jako dneska si strašně moc lidí může dovolit prostě nechat dovážet jídlo. Jo? A je to celý nový obor. A já nevím, co bude za 30 let za úplně nový obor, co nám dneska bude připadat absurdní. Protože kdyby se z 19. století zeptal lidí, prostě jako chcete poslíčka s picou, tak řeknou jako ty jsi magor, prostě my chceme, aby nám tady nechcípla koza a máme milion lepších věcí a chceme prostě, aby dělat něco, aby nám tady neplesnivěly brambory a to, a prostě nechceme poslíčka s picou, protože nám k ničemu. Ale společnost se transformovala a za 100 let tady nejsou ledaři, ale jsou tady poslíčci s picou. A až tady nebudou prostě lidi u montážních linek, protože to za ně budou dělat roboti,
tak tady budou jiný lidi, kteří budou jako dělat zase něco, co se třeba ani nemusí vůbec týkat údržby těch robotů, co může být prostě úplně jiná práce, o který teď nevíme, že by si lidi chtěli dovolit prostě. Jo? A my nevíme, co, jako kdo to bude a co to bude a co to bude za profesi. A prostě když se podíváš na to, jaký byly profese jako 100 let zpátky a jaký jsou profese teď, tak jako jasně, někdy se překryvají, ale je tam jako úplně enormní masa lidí, která dělá něco jiného. A tyhle ty jiné věci jsou věci, které by lidem před 100 lety za prvý by ani nenapadly, že by se to dalo dělat. A za druhý, kdyby jim někdo řekl, že by se to dalo dělat, tak by řekli, že to je kravina a že to nepotřebují, protože je to zbytečný, protože teď řeší jiný problémy. A my, až se překlopíme do toho, že za nás budou dělat část prostě práce roboti, tak budeme zase řešit úplně jiný problémy a tím se vytvoří další místa, které teď ani nedokážu popsat. A kdybych tě je teď popsal, tak ty i diváci si řeknete, ježišmarja, to je úplně absurdní, jako, to nepotřebuji. Já ti rozumím, co myslíš, chápu tvoji pointu. Jenom chci říct, že samozřejmě stalo se to v minulosti a já nechci být nějaký armista, který volá jako pozor, prostě všichni přijdou o práci, konec světa. Ale chci říct, že to, když se to dělo v minulosti, tak zaprvé ten přerod jako nebyl vždycky hladkej. Nebyl. To spíš naopak, jo, ten přesun těch lidí do měst a tak dále. No, průmyslová revoluce, to je jako docela temný období lidské společnosti. No to právě není. Průmyslová revoluce je skvělý období lidské společnosti. No, co se týče sociální stránky, že jo, to vytržení z těch kořenů. Ne, co se týče sociální stránky, tak to bylo... Průmyslová revoluce je v našich státních školách spojovaná s dětskou prací a těma věcma. Ale to je úplně absurdní. Průmyslová revoluce je to období, který ukončilo dětskou práci. Tady byla dětská práce od vždycky. Ty děti makaly na těch polích prostě. A pak se to všechno srotilo do těch měst a ty děti tam makaly v těch továrnách chvíli a pak to mohlo skončit. A prostě ta sociální stránka průmyslové revoluce byla, že se dělo to, co se dělo už dávno předtím, že ty lidi neměli co jíst, že ty lidi byli nemocní, že ty lidi žili v blbých podmínkách, že jim byla zima, že měli obrovskou úmrtnost při porodech, že museli makat už, když byli malí, že prostě žili fakt těžký život ve fakt těžkých podmínkách, celý středověk prostě. Jasně. Potom přišla průmyslová revoluce, kdy žili taky v těžkých podmínkách a ne jako v těžších, to nebylo, že by se ty podmínky jako zhoršily. Jediný co, tak když se o tom vyučuje, tak se prostě nemluví o tom, že ty podmínky předtím byly úplně stejně blbý, jako v té průmyslové revoluci. Jasně, že je blbý pracovat 12 hodin denně jako v továrně. Ale ono je podobně blbý pracovat 12 hodin denně na poli. A jasně, že je blbý bydlet prostě v 8 lidech, jako ve dvou místnostech a celý den trávit tím, že pracuju v továrně. Ale ono je stejně tak blbý bydlet v 8 lidech ve stáji ještě s krávou a oslem a trávit jako čas tím, že třískám do obilí. Jako, to je prostě, ty lidi předtím dělali fakt tvrdou práci a lidi potom dělali taky tvrdou práci. A průmyslová revoluce bylo to období, kdy se konečně povedlo tohleto ukončit a kdy mohla zaniknout jako dětská práce jako v masivním měřítku. Ale to nebylo, že bylo jako, že děti nemuseli pracovat, pak přišla průmyslová revoluce, nahnali jsme děti do továren a potom, a to bylo to temné období. Ne, to bylo, že prostě děti makali, co je svět světem. Pak byla průmyslová revoluce, kde makali v továrně a pak konečně díky průmyslové revoluci děti mohly přestat makat. Prostě. Já s tím souhlasím, já tady s tím souhlasím, samozřejmě to jsou dobrý body, který jmenuješ. Jenom chci říct, že to období, a ty jsi tam taky zmiňoval, který bylo teda pro tebe minimální nebo zanedbatelný, vlastně by ten sesun těch lidí do těch měst a podobně, bylo dost překotný a bylo prostě vyprodukovalo výsledku spoustu revolucí a tak dále. A já prostě si myslím, že ten trh, který teďka bude zasažený, ty hlavní odvětví trhu, který teďka budou zasažený nástupem moderních technologií, můžou v podstatě vyvolat něco podobného s tím, že prostě neříkám, že z dlouhodobého hlediska, protože samozřejmě za 100 let ten pracovní trh bude vypadat úplně jinak. Mm-hmm. Ale teďka, když najednou kvůli prostě rapidnímu nástupu, řekněme třeba těch robotických kamionů, přijde těch 100 000 kamionáků prostě o práci nebo řidičů nákladňáků, který teďka máme v systému. Přijde o práci v podstatě ze dne na den, z roku na rok a oni to mají. To se nestane, ale jako přijdou o tu práci a nepřijdou od ní ze dne na den a z roku na rok. V krátkém časovém úseku? No, řekněme o krátkém, já nevím, 10 let, 20. Dobře, každopádně je to příliš krátký to časový... Snižovat, jo? Ano, příliš krátký časový úsek na to, aby se dokázali jakkoliv, řekněme, přetransformovat nebo přizpůsobit tomu trhu, který se pořád teďka mění. Protože samozřejmě průměrného 50-letého kamionáka nepřeučíš, jak se říká, na toho vývojáře
Navíc ten vývojář může přijít o práci o 5 let později, protože přijde AI, která dokáže naprogramovat líp než on. Jestli si rozumíme. No, ale s tím mám jako trochu problém, že ono se jako neustále potom řeší to, že by jako ten kamion nějak šel na toho vývojáře, ale to je samozřejmě jako úplně falešný argument. To je jako absurdní, to jasně. Já to jenom používám, jako, protože on ten kamion nějak bude dělat, jako ten kamion nějak se stane hospodským a ten hospodský se stane hoteliérem a ten hoteliér se stane, jo, jakože že chápe, že prostě jasně, že prostě když přijdeme o místo kamionáka a získáme místo programátora, tak jako hloupá predikce je, Ježíš Maria, kamionák může dělat programátora. Jasně. Ale ono to takhle není, že jo? Ono to je, že kamionák si otevře hospodu a jiný hospodský si otevře hotel a ten, co ved hotel, bude vést IT firmu a ten, co předtím ved IT firmu, bude programovat prostě. Jakože to, že ty místa se jako posunou a ne, že by jako museli nutně ty, co o tu práci přijdou, dělat ty místa, které nově vzniknou. Jo? To není podle mě vůbec jako nutný. Takže když jako 100 000 kamionáků přijde o práci a vytvoří se práce pro 100 000 programátorů, což jako plásno, a prostě jako kdyby, tak jako to neznamená, že ty kamionáci se musí přeučit na ty vývojáře. Ono to znamená, že můžeme udělat jako škatulata napříč celou společností. Hmm. To chápu, ale zase bereš to, že se těch volných míst musí uvolnit dostatek na to, aby to pokrylo tady ten výpadek. Což nemusí být pravda vzhledem k tomu, že vlastně tý lidský práce bude být jako třeba míň díky tady tomu. Já si nemyslím právě. To jsem právě jako, já si nemyslím, že bude třeba méně lidský práce, protože kdyby to tak bylo, tak tenhle ten argument už jsme mohli říct od neolitické revoluce dál. S každým novým technickým vynálezem můžeme říct, že bude méně potřeba lidský práce. Když přišel parní stroj, můžeme říct, že bude potřeba méně lidský práce. Když lidi začali stavět cípky, dalo se říct, že bude méně lidský práce. Když lidi prostě vynález kola, ještě dřív prostě po celé historii prostě můžeme říct takhle úplně jako prvoplánovitě. Teď přišel nový technologický vynález a bude potřeba méně lidský práce. Už když se vynalezlo kolo, tak najednou by se dalo říct, že bude potřeba méně lidský práce, protože předtím to ty lidi museli někam přenášet. Prostě. Jenže ono to není tak, že lidi něco někam přenášejí, pak se vynalezne kolo a ty lidi furt přenášejí úplně přes stejné trasy. Ne, ono lidi něco někam přenášejí, pak se vynalezne kolo a ono se začne jezdit na další trasy. Hmm. Úplně stejně lidi prostě musí jako stát za tím pluhem a pak se vynalezne traktor, ale oni jako nebudou všichni ty za tím pluhem do těch traktorů a neuděláme z celé země jenom pole prostě. Ono, ty lidi jdou někam úplně jinam, takže já jako ostře nesouhlasím s predikcí, že bude potřeba méně lidský práce, protože lidský potřeby jsou prakticky nekonečný. A prostě lidi furt chtějí jako víc všeho prostě. Chtějí všechno mít rychleji, víc, líp prostě. Chtějí mít víc dovolených, chtějí mít víc pohodlí, chtějí mít lepší jídlo, chtějí mít kvalitnější tohle, chtějí mít víc vzdělání, víc informací. Prostě je neustále furt a tyhle ty všechny potřeby vyžadují lidskou práci. A zatím se za jako tisíce let lidské historie, kam až sahá naše povědomí o tom, jak to fungovalo. Už se za ty tisíce let mnohokrát stalo, že přišlo něco, co způsobilo, že práci, kterou vykonávalo 10 lidí, může teď vykonávat jeden člověk. A nikdy se nestalo, že by společnost najednou začala potřebovat méně práce. Ta úplně stejná společnost, kdyby jsme měli prostě společnost, která má nějaké potřeby, teď tam přišel super vynález a ty potřeby zůstaly přesně stejný, tak by byla pravda, že bude potřeba méně lidský práce. Ale ono je to tak, že vždycky, když ta společnost má nějaké potřeby a přijde vynález, tak se zase zvýší potřeby té společnosti, respektive, že ty lidi začnou poptávat něco, co předtím nepoptávali, protože na to nebyly kapacity. Rozumím. A já si nemyslím, že vůbec nastane, že bude potřeba lidský práce méně. Podle mě, i když uděláš jako mega automatizaci, tak bude furt potřeba stejně lidský práce, jenom ta společnost bude prostě bohatší. Prostě před x lety jako bylo oběd svět za 80 dní jako wow. Jasně. Nikdo neoběde svět za 80 dní, pojďme se o to sázet prostě. Dneska se oběde svět za prostě pár dní. A je možný, že za 100 let každý oběde svět za den. Jako. Mm. A prostě v momentě, kdy tohle to začne jako fungovat, tak ty lidi to začnou poptávat. Jo. A prostě já nevím, co přijde a v čem to přijde a jestli to bude v tom, že oběde každý svět za den, jestli to bude v tom, že odcestovat libovolně po světě bude tak levný, že si to bude moct dovolit každý. Jestli to bude o čemkoliv prostě. Ale ty lidi začnou něco chtít. Něco novýho, co doteď nechtěli. Mm. A prostě teď cestovat můžou spíš bohatší lidi anebo průměrný lidi jednou za dlouhý čas. Třeba se stane něco,
nějaká technologická změna, že najednou bude moct fakt cestovat každý, že prostě jako to, že si zajedu do Brna, bude ekvivalentní tomu, že si zajedu jako do Vietnamu. A bude to ekvivalentní časově i finančně třeba. Já ti rozumím. A prostě na tohle to bude potřeba zase další lidská práce. Chápu, chápu. Mně šlo spíš o tady ten krátkodobý prostě masivní přesun na trhu práce. Ale děkuju, to byla vyčerpávající odpověď. Já myslím, že už jsme naplnili ten čas, který tomu můžu věnovat. Já ti chci ještě jednou poděkovat a bylo to určitě hodně podnětný. Mně se to 100% líbilo, já jsem nadšený, že ještě jednou děkuju, že jsi přijel moje pozvání, že jsem si s tebou mohl takhle promluvit, protože ten čas letí, já jsem to plánoval původně, že to bude třeba 45 minut, ale s tebou se takhle mluví, ty prostě témata jedou jedno za druhým. Takže ještě jednou díky a tady s tím se asi rozloučíme. Já si myslím, že kdyby měl zájem, tak bude možný udělat třeba nějaký další díl někdy v budoucnu a znovu se podívat na nějaký téma, tak kterým jsme se třeba dneska nedostali. Já děkuji za pozvání, bylo to super, líbilo se mě prostě celá ta debata, jak se ptala všechno. Zdravím všechny posluchače, děkuji vám za pozornost, jsem rád, že jste se dívali a pokud zase vymyslíš nějaký zajímavý téma a někdy mě časem pozveš, tak já myslím, že určitě nemám problém to pozvání přijmout. Tak se měj krásně a všem posluchačům a divákům taky se mějte krásně a užívejte si života. Ještě jednou díky, měj se.